Na střeše je to jiné než dole v ulicích. Na červených hřebenech hřadují ptáci. A nad hlavou putují oblaka. Je-li nebe zachmuřené, hvízdají, kvílejí a supí tu větry divoké, ostré a prudké. Když se den vyvede, je slyšet ševelení a šepotání. To se tu prohánějí větříky a vánky, čerstvé, svižné a něžné. Jim se dá svěřit i nejtajnější tajemství. Neprozradí je. Jenom rozfoukají jako pampeliškové chmíří. Saze, to je ale smůla. Už zás. Ten můj komín bude asi nějaký uhranutej, pane mistr. Ztratila se mi tam šorna. Ztratí se ti v každém komíně, jestli nemáš spíš uhranutý ručičky. Jak to tam dole vypadá? Je tam hodně škváry. Ono mi to lezení ještě moc nejde. Vždyť víte, pane mistr. A od čeho máš lokty, ramena, kolena a zadek? Aha, jo. Kdyby se pořádně opřel, prolezeš každý komín. Jo, aha. Jenomže tobě, Emane, kominictví nevoní. Moc ne, pane mistr. A přitom je to takový krásný, odvážný a vzdušný řemesl. A ukoptěný, pane mistr. Dobrý akorát posměváčkům pro potěchu. Kam se vrtnu, kluci na mě pokřikujou. Kominíku, puč mi píku, já tě píchnu do pupíku. Neví, dáno o trochu sazí. A kluci nemají rozum. Až vyrostou, budou si tě považovat. Za co? Za záslužnou práci. Pamatuj si, že dobře udržovaný komín, to znamená teplo. A teplo je domov. A domov je místo, kde je každému dobře. Už jsem ti to vyložil nejmín 10krát. Máma říká, že domov je místo, kde je ještě někdo jiný. No to taky. Ale o tom vy nemůžete nic vědět, pane mistr. Žádný domov nemáte. Chodíte přespávat do podkroví ke kočičí bábě. Jednou ho taky budu mít. A kominickou paní mistrovou v něm bude slečna Albína, že jo? Ty chceš jednu za ucho? Takový učeník je snad za trest. Slečna Albína ani neví, že jsem na světě. Ale dneska to bude vědět. Zacpal jsem jí komín. Co? Koukněte se na její okýnko, pane mistr. Už jí kamna začínají kouřit. Máš u mě pár pohlavků, abych tady všeho nechal a utíkal dolů. Aspoň si vás všimne. Ať už jsi v komíně, Emane. Nebo se na mou duši zapomenu a utrnu ti uši. Tajné tajemství přestává být tajemstvím, když o něm ví i ušatý učedník a kominický ňouma. A tak než mistr Arnošt sestoupí se střechy, stačí mi na něho prozradit, že po celém městě je známý fortelem, s jakým dokáže skrotit i ten nejvyšší komín. A mistrovo tajemství. Ach, to je Albína. Švadlenka, která si v maličkém krámku otevřela
módní salon. Když ji Arnošt poprvé uviděl, zatočila se mu hlava a udělalo se mu horko kolem srdce. Přinesla jsem damašek, nastříhaný na ubrousky. Máte tu pěkně nakouřeno, slečno Švadlí. Teď už je to dobré, ale ráno jsem vůbec nemohla roztopit kamna. Dejte si záležet, pusinko. Potrpím si na jemnou, ruční práci. To zajista budete spokojená, paní Pusinková. Chtěla byste je hladké nebo s vyšíváním? To se ví, že s vyšíváním. Vyšíte je růžovou, aby se hodili k jahodovému dortu. A žlutou. Žlutou. Aby šli ke žloutkovým věnečkům. A taky smetanovou ke kremrolím. Mm. Ono v cukrárně moc záleží na pěkném prostírání. Pro pána. Kominík. Dobrý den, slečno. Vás jsem tu zrovna potřebovala. Přišel jsem vám povědět, že komín už přestal trucovat. Vůbec by s trucováním nezačal, kdyby se o něj kominíci líp starali. Moc mě to mrzí, slečno. Už se to nestane. Je, dávejte přece pozor. Zavadil jste štětkou o stůl. Musím se ještě podívat do kamen. Teď? Takový kominík do salonu je hotová pohroma. Nemohl byste přijít jindy? Jak chcete, slečno. Ale abyste neměla z kamny zase patálí. Já už to nějak vydržím. Tak, naschledanou. Ten mi tu scházel. Tak, co byste si ještě přála, paní Pusinková? Abych pravdu řekla, slečno Švadlí, už nic. V mé cukrárně je všechno jako z cukru. A u vás vidím tamhle černou šlápotu. Ale za to já přece... Ano, jistě. Ten kominík. Ano. No, nic ve zlém. Nemračte se, slečno Švadlí. A zajděte si ke mně na dortík. Hned budete veselější. Jenom Albína. Ta a žádná jiná musí být paní v mém příštím kominickém domově. Stokrát za den si opakoval mistr Arnošt. Jenomže Švadlence na oči si netroufal. Až do té chvíle, kdy se přihodila ta velká pohádková událost. Tenkrát byl pěkný slunečný den. Mistr Arnošt vyhlédl z komínu a uviděl podivné stvoření oblečené v lehonké růžové hábitky. Cherubínek se zapletl do smotané komenické štětky. Drží mě, drží, pušť, strašně mě zdržuješ, musím rozfoukat semínka sedmi krášek. No tak, dej si říct. Ach jo, nevidí, nešliší. Šereda, šeredna, voušata. Bratříčči, větříčči, pomožte mi. Tady nemáš co dělat. To já taky vím. Zabloudil jsem. Honil jsem se s Brundibárem. Nekoukej a pomož mi. Ukaž, Nešiko. Kdybys nelez po střechách, tak bys ses nezamotal. Zasloužil bys. Šeš, vítr, cloumák, nebo fujavec. Že jsi tak příšnej. Hele, nedělej si ze mě šprťouchlata, uličníku. Nebo tě nechám a budeš tu viset jako zralá bluma. Jsi zdejší? Nejšem. A ty? Nejspíš si spad s nebe, že nepoznáš kominíka, co? Nešpad. Budeš asi kluk od komediantů. Šem šepotavý vánek Šumín. A přiletěl šem. Mám křídla, nevidíš? Ukáž. No,
Trochu jako křídla to vypadá. Ale pták nejsi. Celého šimně ušmoural. Máš ošklivou barvu. To je tvoje vlastní? Umažu se, protože pracuju, chytráku. Vymetám komíny. A moc rád bych věděl, co umíš ty. O, spoustu věcí. Ševelím, šumím, šeleštím a šepotám. Zapomněl jsi na šišlání. Nemrač se, kominíku. My šepotavé vánky nemáme rádi pošmourné tváře. Když budeš chtít, přifouknu ti jinou barvu. Světle zelenou. Ta ti bude šlušet. Šeberuji líštkům jarní bříže. Opovaž se! Vždyť by si mě pletli s Hastermanem. Tak ti aspoň pošipu kvítkem šeříku. Mám jich plnou kapšu. Budeš krásně vonět. Přestaň! Když ty ode mě nic nechceš. Chci, abys odtud rychle zmizel. Ale opatrně, bosky to po střechách klouže. My, šepotavé vánky, nepotřebujeme boty. Máme něžného ducha. A ten náš poznáší do výšek. Odletím, ale nejdřív vše ti musím odměnit. Když nechceš navonět, pošeptám ti sladký šen. Budeš je ti ždát při každém ušínání. Takový mi šeptat nemusíš. Ten už mám. Ždáš je ti o té šlečně, co vyhlíží támhle doleš okýnka. Jak to víš? Protože tam pořád pokukuješ. Je krásná a bílá, jako beránkové nebe. Je, jenže o tom, že mě má ráda, se mi jen zdá. Opravdová láška je moc těžká věc. Tu já přifouknout nedovedu. My, šepotavé vánky, umíme přifouknout a odfouknout jen věci lehonké a pomíjivé. Šlži, šemínka, pavoučí hedvábí, nebo taky šaže, dobrou náladu a šladká šlovíčka. Je, tak to bych bral. Tu dobrou náladu a hezká slůvka. Víš, pro Albinku. Na, vem si větrné peříčko. Když ho pohladíš, vykouzlíš si to všechno jako na povel. Nakonec ti ještě uvěřím. Kluku povětrná. A přijď mi povědět, jak to dopadlo. My, šepotavé vánky, jsme tuže žvědaví na šťastné konče. A kde tě najdu? Tam, kam chodí větr špát. Na větrovišti. Kde to je? Na nejvyšším vršku v leších Šustošupský. Šepotavý vánek zamával na rozloučenou a byl pryč. Stejně jako prstýnek kouře, který se náhle vynořil z komínu. Snad se to Arnoštovi jenom zdálo. Ne, nezdálo. Pírko ho hřálo v dlani. V zamyšlení si ani nevšiml, že za komínem se krčí a poslouchá jeho zvědavý kominický učeník. A pak se mistr Arnošt odhodlal. Na hlavě bělostnou kominickou čapku, v ruce kytici konvalinek a v kapse kouzelné větrné peříčko. Dobré odpoledne, slečno. Přišel jsem se podívat na kamna. To nebude třeba. Již nekouří. Tak jsem vám aspoň přines kytičku konvalinek. Abyste se už na kominíky nehněvala. Jste moc hodný, mistře. Arnošt. Mistře Arnošte. Ještě nikdy jsem od někoho kytičku nedostala. Opravdu? A vy se prosím nezlobte na mě, že jsem vás tuhle tak odbyla. Nosíte taky štěstí, mistře Arnošte? Každý komíník nosí štěstí, ale vám bych ho nejradši nanosil plné košíky. To je moc dobře, moc bych ho potřebovala. Celý den jen sedím, vyšívám a látám. Jsem na světě sama a tak je mi smutno. To je mi líto.
Ale vám bych si zrovna nemusela stěžovat. Vy asi taky nemáte na růžích ustláno. Takové nebezpečné řemeslo a samé černé komíny. Ba ne, já mám komíny rád. A na střeše je pěkně. Slunce hřeje a všude kolem šumí koruny stromů. A taky mě chodí navštěvovat vítr. Odnese si saze a našeptá mi spoustu krásných nesmyslů. O čem? O všem možném. Taky o vás. Je. Ano. A teď se pro jistotu ještě podívám na kamna. Ne. Mistře Arnošte, vyzkouším je sama. Upeču bábovku a vy ji přijdete v neděli ochutnat. A přitom mi povíte, co vám vyprávěl vítr. Přijdete? Moc rád. Ze všech květin mám nejraději konvalinky. Protože se jim podobáte. Musím si k ním ještě jednou přivonět. Tak, v neděli odpoledne. Platí. Hleďme, co dokáže pírko šepotavých vánků. Škoda, že zdařilým námluvám chyběl zdařilý konec. Když si Albína přivonila ke konvalinkám a pozvedla tvář, na nosíku se jí urodila černá skvrna. Zavinil to kominický učedník Eman. Zvědavě slídil za svým mistrem a nahlížel i švadlence do okýnka. A tak se Arnošt raději z módního salonu rychle vytratil. Kalamajka, mik, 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 oženil se kominík, koho si vzal za ženu, netýkavku švadlenu. Jou, nebýte mě, pane mistr. Kdo je u tebe netýkavka? Náhodou je slečna Albína, nejrostomilejší stvoření pod sluncem. A ty bys zasloužil pověsit za uši do komína. Kdo ti dovolil špacírovat se na ulici? Ale pane mistr, šel jsem vám jenom podržet palce. Jo, a přitom si posypal sazemi konvalinky za oknem. To já nerád, pane mistr. Ona ta má štětka je ještě nešikovná. Myslel jsem, Emane, že jsi jen kominický trdlo. Ale ty jsi k tomu neřád a potřívka. Ale dlouho mě dopolovat nebudeš. Vezmu si za učedníka někoho jiného. Třeba Křižikovic Jiříka. Ne, zlobte se na mě, pane mistr. Vždycky, když mě hubujete, tak mám potom neklidný spaní. V noci se jen převaluju a přemýšlím, jakou bych vám udělal radost. Hleďte, co jsem vám přines v košíku. To si vymyslel při tom převalování. No, parádní, co? Jo, parádní. Trefa. Když se večer vracím do podkroví ke kočičí bábě, tak na mě zamňouká 9 koček na jednou. A tahle bude 10. Ale pane mistr, to je přeci kocourek. A nevíš, co budu dělat s kocourem? Myslel jsem, že ho donesete slečně Albíně. To není špatný nápad. Aspoň jí nebude přes den smutno. Tak dobrá, Emane, ještě to spolu zkusíme. Neděle je příjemný den, zvláště když ho máme strávit s někým, kdo je nám milý. Ve svém svátečním stejnokroji se kominík Arnošt vypravil ke své vyvolené. S dárkem. Jak jinak? V košíku přinesl Albíně kocourka. Bílého jako okvětí 7 krásek. Chceš ještě mlíčko? Chceš? Ale vy vůbec nic nejíte, Arnošte. Smím vám ještě ukrojit? Pro pána, ne. Spořádal jsem vám půl bábovky. Zítra bych nevylez na střechu. Tak aspoň trochu čaje.
Něco jste mi slíbil, že mi budete povídat o větru. O tom, co vám o mě napovídal. Samé pěkné věci. Například? Že máte krásné vlasy. Prý už si je kolikrát popletl s načechranou pampeliškovou loukou. Váš vítr je lichotník. No a milý úsměv. Celá se při něm rozsvítíte, jako když někdo zažehne lampu. A ještě něco? Že by k vám přišel rád na námluvy. No ne. Snad by se se mnou nechtěl oženit. On ne, ale já ano. Jste pěkní vtipálkové. Vy i ten váš vítr. Potrpíte si na legraci. To není legrace, Albinko. Mám vás moc rád. Na nic jiného nedokážu myslet. Jen na to, jak bych vás poprosil, abyste se stala mou paní. Ale to není možné, Arnošte. Proč ne? Švadlena a komíník, to nejde dohromady. Černá a bílá se přitahují, Albinko. Já vím, vždycky, když sem přijdete, zbyde tu po vás šmouranec. Radši to puste z hlavy. Země kominická nevěsta nebude. Leda byste mě posypal sazemi. Při pomyšlení, že se Albína nestane jeho paní, se Arnoštovi udělalo horko okolo srdce. Ale Albína byla jako sněhobílý rampouch. Přistoupila k zrcadlu, aby si na bílé halence načechrala ještě bílejší mašly. A v tu chvíli se to přihodilo. Z ničeho nic se v okně objevilo několik černých teček, zatřepetalo se to jako vločky černého sněhu a pak se ty tečky uvelebily na tváři a nosíku slečny Švadleny. Jako by se tam usadily slzy kominického trápení. Posypat vás sazemi? No, co si to o mě myslíte? To bych si nikdy netroufal. Že ne? A co je tohle? Jak se to mohlo stát? Na to bych se měla zeptat já vás. Takové hloupé kejkle. Ale já vás přece neposypal, Albíno. Dneska u mě nenajdete ani sazičku. Ono to nejde dolů. A nejde a nejde. Co to je? Nevím. Saze. Ne. Ty by se přece dali umýt. Že se ani trochu nestydíte, Arnošte. Co jsem vám udělala, že mě tak trápíte? Ale Albinko, věřte mi přece, než bych vám ublížil, to bych radši skočil po hlavě se střechy. A kdo to teda byl? Nejspíš ten váš povedený vítr, co? Vítr? No jo, počkejte, možná mám něco, co by pomohlo. Ano. Větrné peříčko, kam jsem ho jen zastrčil. Mějte chvilku strpení, hned jsem zpátky. Pardon. To je spěchu. Málem mě porazil. Vy tu máte zas komínka? Slečno Švadlí. Přeju dobré odpoledne. Jdu kolem, tak jsem se zaskočila pozeptat, kdy budou mé ubrousky. Zítra, paní Pusinková, zbývá vyšít už poslední. Ale. Co pak se vám to usadilo na pusince? To se teď tak nosí, paní Pusinková. Nějaká kominická móda. Ale že by se mi to líbilo, Pusinko, to se mi tedy nelíbí. Ne? Kdyby ty tečky byly aspoň z čokolády. A
Dejte pozor, slečno Švadlí, ať se nezačerní také mé ubrousky. Abyste nespát, pane mistr, poletujete tady jako netopejr. Co dneska? Lezeš na střechu. Emane, vždyť je neděle. Přece za vámi. Vy něco hledáte, pane mistr? Jo, takovou nanicovatost. Růžové peříčko. Musel jsem ho někde tady ztratit. To kouzelný? Tak to je u mě. Tady vidíte. Jak jsi k němu přišel, prosím tě? Nějak se mi připletlo do ruky. Připletlo. Aha! Vytáhl jsi mi je z kapsy. A jak víš, že je kouzelný? No. Snad si s ním nevyváděl nějaké kejkle? No. Tak to zbyl ty, kdo začernil Albínku. Dobrý, co? Máte z ní parádní kominici? Je! Yeah. Vy nemáte radost, pane mistr. Víš, co jsi mi nadrobil? Teď už vám nedá košem, i kdyby chtěla. A ohrnovat nad kominíky nos si taky netroufne. Já tě asi roztrhnu. Dej sem to peříčko a strať se, jinak za sebe neručím. Počkej, neházej ho. Jdu k tobě. Je. A je fuč. Ale to je škoda. Mohli jsme si s ním ještě trochu zakouzlit, vidíte, pane mistr. Třeba načernit kočičí bábu. Aj. No jo. Co jeden vítr dal, druhej si zase vzal. Zmiz odtud. A ať už tě nejmín do zítřka, nevidím! Dlouho se kominík Arnošt prodíral hustými šustošupskými lesy, než našel kamenitou stezku, která mířila neomylně vzhůru. A protože kominíci umějí šplhat jak veverky, brzy se octl na vrcholu, aby uviděl, jak se slunce naklání k západu. Obklopovali ho skály plné jeskyní a rosedlinek. Tady a nikde jinde musí být větroviště, pomyslel si Arnošt. A za chvíli objevil stopu toho, koho hledal. Na skále spatřil několik drobných kvítků a ze sluje čouhal růžový hábitek. Šumíne, šepotavý vánku, jsi tady? Slyšíš mě? Čo na mě šaháš? Mě taháš a budíš. Koukej, čelého si mě potrhal. Šepotavými vánky se musí zacházet útločitně. Potřebuju s tebou mluvit. Že ty seš ten kominík, čo má rád to bílé štvoření. Jo, právě ten. To je o tebe hezké, že jsi mě přišel navštívit. Škoda, že musím, že jsi špát. Zdálo se mi, že jsem přeškakoval poupě na růžovém keři. Ty jsi mi ten šen přetrh. Teď nemůžeš spát. Musíš mi pomoct. Mám veliké trápení. Víš čo, kominíku? Lehni si a špi. Větroviště je místo, kam chodí větry špát. Tady větři štráčejí svou tíhu. Všechno je lehonké
Jako chmířím. Ale já nejsem vítr, pochop to. Pro všechno na světě jen chvilinku, šepotavý vánku. Daruj mi ještě jedno větrné peříčko a já jdu. Máš takový ušoužený nož, kominíku. A my šepotavé vánky jsme tuže lítoštiví. Nač to peříčko potřebuješ? To je dlouhá historie. Zkrátka jsem v brindě. Albínka je celá začerněná a strašně se na mě mračí. Že mi to peříčko dáš, viď, šumíne. To še ví, že dám. My šepotavé vánky šme měkko šrcatí, ale vem si radši tohle větší. Štratil ho vítr obratlík. On umí štěhovat nafouklé černé mraky. To my šepotavé vánky nedokážem. Pošimrej tu krásnou šlečnu po tvářičce, až jí bude mít běloučkou. Děkuju, šepotavý vánku. Moc krát ti děkuju. A přijď mi povědět šťastný konec, kominíku. To pírko je kouzelné. Vězte mi přece, Albínko. No, nic jiného mi asi nezbyde. Jen malinko vás s ním pohladím. Nebojte se. A je to? Tečky jsou pryč. Zmizely? Zaplať pánu. Taky mi spadl kámen ze srdce. Bál jsem se, že už se nikdy neusmějete. Škoda, že jste se nebál dřív. Mohla jsem si ušetřit spoustu trápení. Nakukovali sem uličníci, pokřikovali na mě a roznesli tu ostudu po celém městě. Říká se, že kominíci nosívají štěstí, ale vy jste mi přines samou smůlu, Arnošte. Pořád se hněváte, Albínko, ale nemůžu za to patálii. Všechno vám vysvětlím. Jeden hloupý větřík se mi u komínu zamotal do kominické štětky a tím to všechno začalo. Ty hloupé báchorky o větru si vykládejte holubům na střeše. Tak, jako máte černý kabát, máte i umouněné srdce. Pro pána. Albínko. Tohle si o mě nemůžete myslet. Není všechno černé uvnitř, co je černé navenek. A já vás mám přece rád. Nejradši na celém světě. A já zas nemám ráda černou barvu. Je to barva zlá a zlomyslná. Obláčky naděje bývají bílé. Ovšem, když naděje svůj příslib nesplní, ve mžiku se promění v hrozivá černá mračna. Zatímco Albína pohladila bílého kocourka a přitom si setřela slzičku, vyrazil mistr Arnošt spěšným krokem. Kam jinam, nežli k větrovišti. Nažďár, kominíku! Konečně! Čekám na tebe celou věčnost. Vždycháš jako melužína. Čo ješ tebou? Ach, můj milý šepotavý vánku. Mám hlavu plnou těžkých myšlenek. Šlíbilš mi šťastný koneč. A žadím šem nošíš jen šamé těžkošti. Pořád šem radší, ta tvá bílá šlečna. Něco horšího. Zlobí se a vůbec mě nechce vidět. Jsem pro ně moc černý, navenek i uvnitř. A přitom bych pro ní udělal všechno na světě. I lavičku u komínu bych natřel na bílo, kdyby si to přál. Taky pušť hlavy. Co tě má čo trápit? Na světě je krásných děvčat havaděj. Bílé, růžové i světle modré. Pomůžu ti vybrat. Najdu ti třeba koštkovanou. Mám rád Albínku. Dej si říct. Šidíš ostatní krášu, když se upínáš jen k jedné. Hezčí je lítat škvítku na květ, tak jako my, šepotavé vánky.
Když umíš vymetat komíny, zkuší vymést i že šrče. Ale já si ji nechci vymést. Chci si ji tam schovat na pořád. Rád bych ti pomohl, komíníku. Ale nešpravedlivý hněv je ta největší věc, kterou znám. Dovede ho odfouknout jenom švištiveč. Žvaný taky větrovouš. My, šepotavé vánky, s tím nič nešvedem. A kdo je švištivec? Vítr, šilný, jak funíčí bík. Když žafouká, duby šténají a oknice škřípají. Ale pozor, taky umí odnášet střechy a vyvračet stromy z kořenů. Musel bych ho probudit. On je tady. Tamhle, v té velké šluji. Ale moč se mi tam nechče. Ono švětrovoušem není radnoši začínat. Vždycky po něm žuštane strašná špoušť a pašeka. Šepotavý vánku, moc tě prosím, udělej to pro mě. No, tak já jdu. Snad mu to nějak vysvětlím. Ale ty se přikrč. Ke škále. Komíníku a pevně se drž. Nebo tě odneše. Z úkrytu za mohutným balvanem uviděl Arnošt Šumína, kterak zmizel v největší sluji. Po chvíli se odtud vynořil svištivec Větrovous. Byl to chlapík mohutný, zarostlý a zachmuřený. Za ním nesmělými krůčky cupital šepotavý vánek. A všechno kolem potemnělo. Tak kde to je? Tamhle, ve městě. V té přikrčené uliči. Ale prosím tě, foukej něžně. Vyšepotavé vánky, od těch svých šepotů jste trochu přitroublé. Měl bys vědět, že svištivec Větrovous nefouká. Já burácím a všechno převracím. Čapího hnížda si pořadil Bernardína. Ty jsi ale nešika. A taky si polámal kaštanům větívky a šetřepal květy. Na čem že teď budu houpat? Na kopřivách. Ty ti tam nechám. Za to vyvrátím ten vysoký pyšný dub. A zatočím s ním ve vzduchu. O cože to dokážu? Ne, ne, nech ho štát. Tiši, ale kožišvět. Co se mi tu pořád pleteš, Šumíne? Přestaň mě tahat za šlos. Ne, přeštánu. Ne? Ne. Slíbilš mi, že jen kapánek do ouška zašvištíš té bílé šlečně a hned až půjdeš špát. Když svištím tak pořádně a z plných plic. Co se slíbí, to se má dodržet. Počkej, až žaše budeš potřebovat pošimrat na žádech a na čechrat v ouši. Uletím ti. Větrovousovo slovo je jako skála, nemusíš se hned urážet. Vy šepotavé vánky, jste náramné cimplíny. Jdu na to. A nabírám dech. Ale prosím tě, zacházejš jemně. Skály kolem zahřměly ozvěnou purácení, sténání a svištění.
pekelný rámus vyděsil Arnošta, který zrovna vykoukl z úkrytu. A tu se ho zmocnila strašlivá přírodní síla. Zatočila se s ním skaliska i les. A když se vzpamatoval, stál na střeše domu. Vítr ještě sem tam zakvílel. Ale už se vzdaloval. Na střeše však zanechal svou stopu. Na komínu seděla švadlenka Albína. Bledá úzkostí. Arnošte. Ničeho se neboj. Jsi v mém náručí. Na kominické lávce jsme v bezpečí. Nedovedeš si představit tu hrůzu. Šla jsem po ulici a najednou se přihnal strašlivý vichr. Zatočil se mnou a unesl mě až na komín. Nepláč, teď už se ti nic nestane. Ten vítr byl jak saň. Zuřil tu a ječel. Celá se chvěješ. Nebýt tebe. Kdo ví, jak bych teď skončila? Už je to pryč. Svištivec zmizel. Teď jsem přiletěl šepotavý vánek. Poslouchej. Slyšíš ho taky? Slyším. Něco mi šeptá. Utěšlivá růžová slovíčka. To on umí. Pane, něco o černé barvě. Že je to barva odvážná a že je na ní spolehnutí. A má pravdu. Jsem rád, že teď už tomu věříš. Ano. Kalamajka, mik, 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 oženil se kominík. Koho si vzal za ženu, fešnou slečnu švadlenu. Hej, pane mistr, ztratil jste čepici a já vám ji našel. A nesu vám dárek pro slečnu Albínu. Pro změnu je to kočička. Celá černá. Neviděj, neslyšej, pusinkujou se. Na střeše se objevil bílý kocourek, který sem přišel hledat svou paní. Černé kotě se k němu přitulilo a společně usoudili, že z Albíny bude záhy kominická paní mistrová. A šumín, šepotavý vánek, ten už zas odletěl. Ubírá se vzdušnými cestami větrů, se sluncem tančí na studánce, nadouvá pavučiny jako plachty a proplétá se kapkami májového deště. Podařili se vám ho někdy chytit, tak jako našemu kominickému mistru, potom budete usínat na hedvábných růžích a probouzet se do samých šťastných dnů.